No a ve vysílání teď vítám hejtmana Pardubického kraje Martina Netolického. Dobrý večer a díky, že jste si udělal čas i v tuto pozdní večerní hodinu. Dobrý večer. Ono je to ale velmi důležité vědět, co nás čeká od příštího týdne, a v tuhle chvíli jsme v takové nejistotě. Každopádně zítra by ta jednání měla pokračovat. Měli byste znovu jednat s panem Blatným, tedy ministrem zdravotnictví. Pan premiér Babiš řekl, že doufá, že požádáte vládu o pokračování stavu nouze. Pochopitelně dnešní schůzku označil za konstruktivní. Tedy dohodli jste se na něčem? Nebo mi něco uniklo? Tak já to řeknu tak nějak jednoduše. No, dohodli jsme se, že se dohodneme. Tak ono to je, i toto je závěr. Jo? Ano. Ono to není vůbec jednoduché, protože se v tuto chvíli hledá pokud možno optimální řešení, protože asociace krajů je samozřejmě pestrobarevná a musí najít řešení, které bude odpovídat jaksi zájmům celé České republiky, ne jednotlivých krajů. Já jsem po celou dobu apeloval, mluvil jsem poměrně razantně, a to dvakrát, na téma jednoty, protože já si neumím představit, opravdu neumím představit vícerychlostní systém, kdy v některých krajích bude stav nebezpečí, v jiných stav nouze a někde budou jenom protiepidemická opatření ministerstva zdravotnictví. Myslím, že se postupně posouváme, snad až na jeden případ si myslím, že budeme schopni najít konsenzus. Já myslím, že pan premiér to poměrně dobře shrnul, dokonce i ten požadavek na projednávání pandemického zákona ve stavu legislativní nouze, to byla jedna z podmínek. My předpokládáme, že o této věci skutečně bude jednáno i s opozicí, protože my se nechceme dostat do situace, že tady za chvíli budeme žádat jako hejtmané vládu opět o něco podobného, a to je prodloužení nouzového stavu anebo jeho nové vyhlášení. Prostě není to standardní, je to opět nějaký český model. Já jenom chci říct, že pro nás ta situace je krajně nekomfortní, protože já jsem byl celou řadou lidí dnes kontaktován a můžu vám říct, že kdybych vám dal přečíst, co musím číst jako SMSky, maily, jakým způsobem se lidé chovají, já vím, že to není většina, že to je určitě skupina, ale opravdu my už to chceme mít také za sebou a chceme, aby někdo reálně v této zemi velel. A pokud chceme, aby bylo veleno z jednoho místa a ne ze 14, pak samozřejmě to musí být z vlády a ministerstva zdravotnictví. Já jsem poslední, kdo bude hájit Andreje Babiše. Jo? Jsem poslední, ale myslím, že opravdu musí jít všechno stranou, veškerá politika, a vnímat, že ta situace je opravdu kritická. V naší nemocnici, v našich nemocnicích je to podobné. My máme v tuto chvíli na 500 000 obyvatel volných 26 lůžek. 26 lůžek intenzivní péče. Včera byl poměrně velký příjem. Ať už to konečně lidé chápou, že si to nevymýšlíme. Já nevím, jestli mám dělat exkurze pro ty nevěřící Tomáše, kteří neustále nám píšou a říkají, že jsme naprosto neschopní a že už prostě chtějí všude, aby se všechno rozvolnilo. Já prostě si myslím, že tady je kolektivní zodpovědnost, že se snažíme především o to, abychom i v rámci solidarity mladých se starými a podobně, abychom prostě tuto fázi naší historie přežili. A já nevím, jestli někteří to pořád nechápou. Dobře. Já si myslím, že prostě za dané situace děláme maximum, a to, že jsme se dneska nedohodli, není o tom, že by nebyla vůle k dohodě. Spíše to o tom, že prostě se snažíme si vysvětlovat celou řadu věcí. Například i některá opatření, která byla zavedena a nemáme k ním pevná data, tak aby ta pevná data nám byla předložena ministrem zdravotnictví a paní hlavní hygieničkou. To jsou přece správné postupy, a to, že jsme včera jednali 4 hodiny, dneska zase, zítra budeme pokračovat 10 hodin. Já myslím, že tomu věnujeme maximum času a určitě bychom asi byli v tuto chvíli radši úplně někde jinde než na úřadech. Já myslím, že si rozumíme. Díky za tu snahu domluvit se. Možná jediná věc, která mi unikla, pane hejtmane, na jak dlouho by měl být podle vašeho názoru vyhlášen ten, řekněme, nový nouzový stav? To není o názoru Martina Netolického, je to skutečně o tom, aby se hejtmané dohodli na kompromisním návrhu. A pokud samotná vláda hovořila ve sněmovně o požadavku prodloužit nouzový stav alespoň o 14 dnů, tak toto je záležitost, o které jednáme. Ale nicméně je to o skutečně ne tom nouzovém stavu, který jsme tady měli, ale je to o tom, že to je nový nouzový stav a my chceme mít přesně informace, co vláda předpokládá, že bude platit ze stávajících opatření.
Například to opatření o zákazu vycházení v noci, to považují všichni de facto za nadbytečné a mám pocit, že zrovna toto je věc, která například se skutečně už nebude objevovat v těch nových opatřeních. Ale je tam celá řada dalších věcí. My se bavíme o sportování venku, bavíme se o maloobchodech, za jakých podmínek a podobně. Ale víte co, já nejsem epidemiolog, hejtmané taky ne. Prostě ta zodpovědnost je především na těch, co tomu rozumí, co za to nesou zodpovědnost, což je Ministerstvo zdravotnictví a hygienické stanice. A já si myslím, že v současné době hlavně musíme trvat na tom, aby kraje nebyly více rychlostní, aby prostě se pak nestalo, že například ve středních Čechách nebo v Praze, řeknu, nebude pak stav nouze. A co to povede? Budou tam otevřené maloobchody, to znamená, za chvíli tam budou fronty lidí, kteří budou jezdit ze zbytku republiky nakupovat. A co bude výsledkem? Že tam ten stav nouze za chvíli bude taky. Čili k tomu se musí zamezit, protože jinak to bude zmatek nad zmatek. A já apeluju a pořád budu apelovat na společný postup, protože jsme jedna země. Říká Martin Netolický, tedy hejtman Martin Netolický. Děkuji a dobrý večer do Pardubic. Děkuji, pěkný večer. Naschledanou.